Ahoj fanoušci Pokémonu, já vás vítám se od dalšího videa. V tomhletom videu si otevřeme tenhle ten nádherný tin s Pokémonem Magearna EX. Nebudu to dlouho protahovat, otevřeme si ho, jestli se teda do něj dostanu. Co je výhodou tohohle toho tenu, je to, že když se ho pořídíte a zadáte ten online kód do Pokémon TCG online, tak dostanete vlastně, tak za ten tin dostanete balíček, kde vlastně budete mít balíček, který se točí tady okolo té Magearny EX. Takže ty tiny mě hrozně baví. Perfektní balíček je třeba Machamp EX. Takže tady je ta nádherná promo karta. Magearna EX. Krásná. Tak, tady je online kont, vám neukážu, ten si nechám pro sebe do Pokémon TCG online. A tohleto balení obsahuje 4 boostery, 2 ze série Steam Siege, 1 ze série Ancient Origins a Primal Clash. Takže já to tady trošičku pofackuju. Když se takhle položíme ten tin a půjdeme do rozbalování. Začnu teda Primal Clashem, s tím si nechám nakonec a hlavně se založím promo kartu do obalu. Asi se mě to podaří. Tak, promokartu máme v obalu, takže se můžeme pustit do otevírání boostru. Začínáme teda Primal Clashem. Booster je nějaký pomuchlaný, tak doufám, že ty karty jsou v pořádku. Takže tady je online kód. A teď už pojďme se podívat na karty, který nám tenhle ten tin přinesl. Takže máme tady bílý energii, Wonder Energy. Dále je tady Electrike. Teammates. Dynamo. Torchic. Staryu. Lotad, Solrock, Gardevoir Spiritlinka, to by se mě hodila do Pokémon TCG online, protože teď stavím Mega Gardevoir EX balíček. A poslední karta v tomhletom boostru je Corebis, který je v této krásné úpravě. Až by mohla být teda holo. Ale takhle to vypadá fakt pěkně. Chybí mě do sbírky, myslím si, že ji nemám. Takže dáme do boostru Ancient Origins. Přijdeme palce. Snad něco otevřeme. Takže máme tady Vaporeona, Stichuan, z Eevee, klasika. Tady tady Gloom, máme tady Paintroller. Vlastně ten Paintroller umí to, že diskárdne stadium kartu ve hře, takže super. Tak, je tady Eevee, Golett, Ralts, těch mám taky požehnaně, Folbu založený. Tak, je tady Baltoy, poslední karta v tomhle tom boostru. Ne, pardon, to není to poslední, každopádně je to Bellossom Reverse. A poslední karta je Porygon Z, který nemá žádnou holou úpravu. Tak, mám tady poslední dva balíčky ze Steam Siege, začneme Volcanionem.
Tak zatím teda tyny nepřináší nějaký extra štěstí. Já se nemůžu pomoct, zatím nějaký extra karty jsem s tynu snad nikdy neodevřel. Ale proč to kupuju, tak to je ta promo karta. Takže máme tady Lampenta. Ambipu. Tady Fluffy. Krogank. Tangela. Link. Choltik. Fungus. Fletchling v reverse úpravě. A poslední karta v tomhletom balíčku je... A je to Nidoking, který nemá žádnou holou úpravu. Takže tři boostry za náma, žádná exka. No, tak uvidíme, tak třeba teď to snad ten poslední booster. Přinese nějaký štěstí. Už jsem trošičku skeptický, že to nevíde jako každý tým. Takže máme tady Braviary. Armor Fossil Sheldon, Skyplume, Launcher, Fletchling, Hoppip, Snaseal, Mantany. Tak, Reverse Lampent. A teď poslední karta v tomhletom vedou, v tomhletom boostru, držte mi palce, je... A je to Galvantula, duální typ Pokémona, která nemá holou úpravu. Tak, každopádně se nic neděje. Máme aspoň promo kartu. Magiarna EX. Já si teď půjdu odevřít ten balíček do Pokémon TCG Online. Půjdu hned vyzkoušet, třeba vám v dalším videu řeknu. Další ten budu odevírat Pikachu. EX, možná do toho vložím ještě nějakou mítrky kolekci, nevím, mám toho teda teď docela dost, mám tady nějaký solo boostery, takže uvidíme. Díky moc za to, že jsi sklidnul tohleto video, nezapomeň odebírat, dolně kliknout na odběr, jestli ti video líbilo, nezapomeň mi dát palec, sdílet se svými přáteli a u dalšího videa se uvidíme, mějte se, čaute.